pravý. Vlastně smradem to stejně nic neudělá. Kouk na blbečka. Řekni něco. Mé. Když tak zdrhám za strom z druhé strany. Kolik dostaneš procent Darwinovi? Neprovokujte kozorožce. Puklině. Jsme blízko. Takhle blízko. Ne. To je velký. Dobře. Řekl bych, že si to tam brání. Tak mi teda jdem, no. Tyhle třeba tam má vejce. Vejce. Kozorožec s vejci. Tak fajn. Ale ty jsi takový tvrdohlavý, zkus si to s ním vyřídit, já tam nejdu. Mně přijde dost razantně, vždycky kopne tím kopítkem.